Vítej pořád, tak je zase tady Maxi Bulvár CZ Party, pátek 18. dubna 2014, Admirál Klub Chomutov. A tady je strašně důležité říct, že Admirál Klub Chomutov je jediný velký klub v Chomutově, který fakt žije. A jestli nevěříte, tak tady máte takový malý důkaz. Přestože je chomutovský Admirál Klub pořád narvaný, tak tohle je tady první, historicky první Maxi Bulvár CZ Party a my dva. Radek Kirkl, tati Lukáš Budaj a my tam nebudeme sami. Možná víte, že na Maxi Bulvár CZ Party vezeme nejrůznější hosty a do Chomutova přivezeme člena legendární kapely Lunatic Aleše Lehkýho. Ať je pátek 18. dubna 2014, Admirál Klub, váš lék. Přesně tak, doražte tam, budeme tam my dva s Alešem Lehkým, zapaří společně s vámi, taky spolu zasoutěžíme. Navíc vezmeme taky fotoplátno Famous Agency a taky profi fotografa. K tomu nebudou chybět sexy go-go tanečnice a taky něco k pití se najde a tam je toho fakt hodně. A hlavně ty tradičně nejlepší a nejluxusnější současné hity. Maxi Bulvár CZ Party, Admirál Klub Chomutov, 18. dubna. Ahoj! We'll be right back.